V úterý 18. listopadu se na Hlinecké radnici uskutečnila další z oficiálních návštěv nového starosty Miroslava Krčila. Ten ve své kanceláři za přítomnosti rovněž nového místostarosty Zdeňka Ajze přivítal poslance a hlineckého rodáka Jana Chvojku. Před minulém týdnu se jako první návštěva nového vedení města na sekretariátu radnice nahlásil senátor Jan Veleba. Opět v kanceláři starosty tentokrát jednal s vedením Hlinecké radnice Jan Chvojka, poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, který je poslancem od roku 2010. Tak já do Hlinska jezdím velmi často, protože zde mám širokou část rodiny, takže to není jenom nějaká náhoda, takže bych se tady objevil po několika letech. Nicméně po dlouhých letech jsem se objevil zde na radnici a přišel jsem proto, že chci podpořit nového starostu a doufám, že i mého kamaráda Mirka Krčila jako člověka, který zde přišel za ČSSD jako první starosta po revoluci. Jsem rád, že naše strana získala tento post. A doufám a věřím, že Mirkovi se bude dařit a samozřejmě jako poslanec parlamentu a rodilý Hlinečák a člověk, kterému záleží na Hlinsku, velmi rád budu Mirkovi Krčilovi nápomocen, čímkoliv budu moci a samozřejmě může se na mě obrátit kdykoliv s problémy, které Hlinsku trápí a já, pokud to bude mít v silách, tak se pokusím vyřešit.